Takže čus, kaktus, zdravím vás tu u dalšího videa. Dneska si budeme stírat losy. A dneska je to los, jenom jeden je, vyluště si výhru. Kdo to nezná, tak si setřeme tady. Setřeme si tady písmenka a když tady třeba bude B, tak si tady vyplníme B, jo? Takže jdeme na to a dneska budu stírat 1 korunou. Tak jo, můžeme jít na to. Jako první mám Dčko. Dčko. Já vám to takhle udělám. Nebo Dčko. Dčko. Dčko, Dčko. Dčko tu není. Ale Ečko tu je. Takže Ečko. Další Ečko. Další Ečko. Tak, tady je jedno Ečko. A druhý Ečko. No tak super. Tak, to máme Ečka. Ičko. Ičko je tady. Ičko. Tak, to jsou všechny Ička. Enka. Zatím jenom jedno Enko. Ne, dvě Enka. A jinak vám chci poděkovat za 18 odběratelů. Moc si to vážím. Tak a jdeme na další písmenko. Očko, no super, ty jo. Jo, ale už jich máme docela dost vyplněných. Tak, jdeme na další. Cčko. To tady, jo, je tady. Ještě Bčko, B a máme 500. A nebo P a T máme 1000. To by bylo pěkný. Káčko. Ale už jenom Sko a máme pejsku. To by se nám vrátil ten los. No, aspoň něco. Téčko. Už jenom Téčko a máme 1000. Dvojité V. Takže to tady není. Jčko. To tady není. Rko. To tady je. Dej mi tam prosím Tčko, ty vole. Protože kdybychom teďko měli Tčko, nebo Bčko, nebo Sko, kdybychom měli Tčko, tak máme 1 milion, ale já bych chtěla aspoň Bčko. A Účko, děláš si prdel. Děláš si prdel. Ty vole. No a to by bylo k tomu videu. To by bylo k tomu videu. Všechno, pokud se vám video líbilo, zareďte tam palec nahoru a zatím čus.